Ahoj, my jsme tým vedoucích Connectu a rádi bychom tě pozvali na naši konferenci, která se bude konat 5. a 6. února 2016 a bude se jmenovat Ready to Step Out, připraveni vykročit. Hosti Janetka Ubrechtová, Erik Matěj a Slavik Jagela. Kapely Runaway My Son a Connect Verži. Každé mládeže má jeden vedoucí vstup zdarma. A ty hlasy se čo najskôr, lebo najlepšie ceny sú do 31. prosím.